Máte na to 5 minut. Po uplynutí 5 minut. Připravte si brýle na blízko. Můžete žít z druhé strany, určitě. Co to je, co to je, kam jdeš? Vás nebudu mít na fotce? Pozor, pozor, ticho ještě. Poslouchej. Tak poslouchejte, ať víte, jak se to dělá. Správně se to dělá tak, nebo celý ten princip rejžování je v tom, že vy to budete mít jednodušší, jo? Ale ty zazokony medvědi. V tom taky. Ty zazokopové vlastně nakopali normální hlínu, normální zem a tu rejžovali, takže vy to máte sice taky tam trošku normální zemi, abyste to měli tak jednodušší a přece jenom postačení budete. Princip je v tom, že to zlato je 9krát těžší jak voda a daleko těžší než ten písek a ta hlína a to všechno. To znamená, že teda těžšímu rejžování tím propírání se dělá takovým prouženým pohybem v té vodě a vlastně tím vymýváním by měl taky ty nečistoty vyplavat ven. A tady tu tomu nic není zatím. Je. Ne, já už nemůžu rejžovat. A v podstatě pokud to budete dělat dobře, tak tím proplachováním budete ven dávat ven vám sama vyplave ten písek, ta hlína, ty nečistoty a to zlato, protože je těžký, tak vám bude zůstávat dole. Takže vy nemusíte tam nic hledat, tak jenom kopírat, až to bude dělat dobře, tak vám zůstane na dně jenom zlato s pár kouskama nějakých drobností. To už nastrkáno nic není. Tady v tom je taky, ale vy máte to, co vy hledáte v té pánvi. Takže vůbec nemusíte nabírat to jenom vodu. Nejde, oni budeš práchnout. Tak je to odstarkuj. A tam dáváme si. Máte tam všichni stejně, abyste se nádali, jenom otázka, kolik jich to najde. Máte ty zlatínky, jak se tomu říká, máte všichni stejně, aby to bylo spravedlivé. Je minut. Poplaš se to dolej. Jde tam teď! Jeden! Jeden. Točíme. Občas do toho dám vodu. Vidím luget. No já tam bych už tam byl ruky, abych ho viděl. No, a to je ono, ale. Mně se mi zdá, že tam mám jenom kamení. Báhnou za chvíli. Čakej. Otázka, jak vypadá to zlato, že? To tam fakt nějaký jeho. Jo? To vypadá jako zub nebo štíka. No ještě na to bylo vidět, Nenapovídat, nerozptilovat. To si tam nechávej. Bude dáš pánek. Ani, už je to v písku. Výborně. Vypřer to. No, propírej. Určitě zajdu zlatinství. Ty nové nezapomněli. Tady Bahnovic. Kdy to máš, to má tak málo těch kamínků, ty vole. A jde vám čas, tak já bych trošku přidal, vypravím ten bordel z toho. Ještě naklonit, aby to trošku utíkala ta voda. Co to vypere. Pereme. Pomalej. Ještě víc naklonit, aby ta voda vytekla. Co taky radit? Zase si trošičku nabrat čistý, to se vypláchne. Ty si nerejžoval, viď? Tome, to by tam nic nezůstalo, neděláš to blbě. Minula. Tak to neplatí. Každá minuta má jinou délku. Já se tyhle tam nic nemám. Jedu hezky tady. Tak, no, vypadá zase. Ono to tam zaskrsne další Jdete pouze bordel. pánovi zlato, ne jenom písek, jo? Že mi vrátíte plnou pánev písku. Ale to já nic nemám.
Musíte odplavovat ten písek. Odplavovat písek. No to, že si říká, dobré, to pak stejně hovno. Žádný písek ani platíky, tak to bude nešťourám do toho, peru to vodou. To nemůžu vydat. No, může, dej to. A kam si to máš?